Salmate! Ahora Marika Kokanu. Chlapci, teď ještě ze zadu, prosím Bohemku otočit, ze zadu. Otočte se ze zadu, Bohemka otočit, ze zadu tak. Jsou hezky ze zadu. A se rádi, ahoj, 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 čau, ahoj, čau, ahoj, zdravím, ahoj, čau. Dobrý. Tak, Toničku, vy nic nemáte. Dali, takže. Tak, v pořádku. Utkání se bude hrát 2x35 minut. Také bychom ještě měli zatleskat o mladině domácí, přátelé, to jsou ty nastupující. Ty si jako myslíš, že to bude lepší a ty? Doprava! Ani máme, ani táta, ani všechno, ještě ne.
Ještě je branka v úteku. Centrum je pokutové úžení, ale... A domácí gol mají zároveň! Zároveň, přátelé! Děkuji. Takže... Přátelé, poděkujeme divákům, hráči, zatleskáme! Pojďme! Jsem padal na držku.